Ale ta první část života, ta do toho listopadu, ta je samozřejmě jako kdyby dost rámovaná tím pojmem vyjednávání. A pro mě vznikla taková ta otázka, a co ta druhá část? Protože tam už tak nebylo s kým vyjednávat, protože tam už nebyla ta typická studená válka, že by byli na jedné straně komunisté, na druhé straně to publikum. Já to musím, to je trochu jinak. A mě se, jako bych jsem tam pořád hledal, a jak to, o čem byla ta druhá část toho života Nohavici, ve které už to nebylo to vyjednávání mezi komunisty, estreváky a podobně. A vlastně nevím, jestli vůbec Nohavica si výrady s tou druhou částí. Mě tam napadlo jedna, to asi nevíte, že on se hodně připoutal k tomu Baníku, on měl svoje místo na tom Baníku, mi to připadalo hodně zvláštní, jako dokonce víte, že pro Baník Ostrava složil píseň, kterou všichni ti fanoušci, jako, no strašnou, dobře, no, tak strašnou, ještě strašní fanoušci, ti roudy zpívali tuto, řekněme, dost tupou, teda, řekněme, jo, teda píseň, kterou, prostě často teda, a asi chápete, že on se teda poměrně, jestli se, tady se říká, že zaujímal různé pozice, ne, tady s tím se dost silně identifikoval, tohle byla parta, se kterou on se dost stotožnil. A mně to připadá dost zajímavé pro to hledání toho Nohavice v té druhé fázi, jako kdyby se o něco opřel. Jo, jako kdyby se opřel se o něco, tu baníkovskou identitu. On tam měl svoje místo a vždycky tam byl, jo, chodil na všechny zápasy. Vždycky byl vidět, jako, a bylo to vnímané, že on se k tomu hlásí. A tak je tam ta, a taky ještě tady nebylo zmíněno to Polsko mimochodem, jo, které vytvořilo jakési druhé zázemí. To je taky důležité, když jsme mluvili o tom, že to je Slovansko, Polsko a podobně. On si budoval jakousi, řekl bych, klanovou, kmenovou nebo rodovou identitu, která je spojena s tou Severní Moravou a ten Baník, jako je v tom středu. Takže jako kdyby hledal něco, na čem, o co se opře. Něco, co mu, a mám teď, že se tam vlastně budoval i ten antagonismus s těmi liberálně kulturními třeba elitami českými a pražskými. A on si budoval to rodové, klanové, kmenové zázemí, ještě slovanským tím někde tady. A o to se opřela. Já možná tady vám jako vadím v té Praze, ale když tady potom přijdu, tak kdyby prodám, co je to, Lucernu nebo něco takového. O2 Arenu. O2 Arenu dokonce, vidíte. Vy se můžete tady tato fakt, to nedokáže. A v tomhle vzdoru, jako jo, v tomhle vzdoru, a tohle je ještě jako kdyby druhý příběh toho Nohavici, jenom chci na to upozornit, že mi tam patří ta rodovost a klanovost a ta tupá píseň na ten Baník, a to je potom jádro toho, o co on se opírá. Takže tam už potom není takové vyjednávání, ani tam není to, že by nechtěl nikam. Naopak potřeboval něco a v každém případě to vydělal slušný prach. Já mám rád i tu hymnu, musím říct. Aby neodpovídal jenom Přemek, tak Pavle, vyjednávání po roce 89, nejenom v případě Nohavici, ale obecně. Já myslím, že ono už to tady padlo, Vítě to říkal, Václav to říkal, že ono to je taky vyjednávání, ale s jiným typem jako aktérů, že jo? To jsou ti milionáři, ti manažeři, ti producenti a tak dále, že? A to je asi pravda, že to v té knize tam není, že jo? To budeš muset napsat nějakou další knihu, Přemku. No tak já bych nemusel napsat další knihu, tak to řeknu ve stručnosti. Takhle pro to, jak já přemýšlím o Nohavicovi v 90. letech a dál, tak vychází z toho, že Nohavica, když tady padly třeba ty nahrávací společnosti, tak Nohavica od jisté chvíle, on jako vystoupí z toho biznesu, získá svobodu vlastně, od vyjednávání, chcete. I třeba s všemi těmi velkými společnostmi 90. let, protože on si začne jednak sám pořádat koncerty. On si tu O2 Arenu, nejenom, že tam přijede a přijdou tam lidi, ale on si pronajme sám. Nemá žádného pořadatele, který byl tam pozvan, on si pronajme O2 Arenu. Veškerý jeho zisk pak i riziko jde za ním. A on se vlastně vyvazuje z těch struktur. On nepotřebuje a stejně tak si začne vydávat sám desky. Jo? Vlastně přes nějakou svou agenturu si vlastně sám dělá desky. On se stane sám svým pánem a ten pocit si myslím toho, že já najednou nepotřebuju se s vámi bavit, já se nepotřebuju, jo, vy mě tady zabadujete v Praze, ale já přijedu a vyprodám tu arenu. Je založený na tom, že on cítí nějaký pocit svý vlastně jako svobody, svý finanční zabezpečenosti, jo, víte, co mě můžete vlastně, jo, já už s váma vyjednávat vlastně nemusím. Jo.
A to vlastně v těch 90. letech, kdy on se postupně vyvazuje ze veškerých smluv, který on nasmluvil na začátku 90. let, kde ty hudební nakladatelství, vydavatelství z něj strašně tyhou, že? On si to řeší, že to jako, a začne si to dělat po svým. A tohle je pro ně důležité. On vlastně, si myslím, že kdybych to měl nějak vysvětlit, on v jistý chvíli se začne připadat jako já jsem pán, svůj pán. A zabezpečil jsem sebe, své děti, a vyvazuje se z té potřeby jako vyjedná. Vy mě zakážete tady, já si tady pronajmu něco, mám svůj heligonku, že jo? Tak vyjednal jsem si to ze světlí. Víte, co mě můžete do heligonky, vždycky někdo za mě přijde, chce-li, přijde, nepřijde, heligonka je moje. Jo? A tohle si myslím, že on si začne jako velmi jako vědomě budovat. Jo? To vyprošťování se z té potřeby jako neustálého vyjednávání. Jo? Víte. Bych zároveň dodal, že tohle je Nohavica zajímavý, že ano, je to vlastně business model, že jo, který přichází s tím, jak upadá hudební průmysl s nástupem internetu, a u Nohavice je zajímavý, že to vlastně dělá umělec z jeho generace, že jo? Většinou to dělají jako mladší a takovýhle pokusy samozřejmě byly, já musím zmínit samozřejmě mé oblíbené Grateful Dead, který to zkoušeli na začátku 70. let přesně tímhle způsobem a šlo to po určitou dobu, ale v té době ten hudební biznis byl tak silný, že vlastně tahle ta varianta nefungovala, pak to začali dělat punkové kapely nebo hardkorové a s tím, jak vlastně padl ten hudební biznis s nástupem internetu a sdílení a vlastně jako elektronického šíření MP3, tak vlastně najednou došlo k tomu, že bych to viděl jako nejenom, že to líčíš trošku jako, tak jako existenciálně, bych to viděl existenčně, jako že je to opravdu skvělý jako business model, jak odříznout všechny ty prostředníky a vlastně jako neplatit těm zprostředkovatelům, kteří to dělali v tom klasickém hudebním modelu, a to si myslím, že to je jako o tom Nohavicovi zajímavý, že to je zrovna člověk jeho generace, který tohle u nás, bych řekl, dovede vlastně do opravdu toho funkčního biznisového modelu a vlastně teď, který je třeba běžný u nějakých jako menších scén a nebo naopak u nějakých hodně velkých jako jmen ze zahraničí, ale u něj to je zajímavý, no, tady tohle. Tak on překvapivě, přestože je generačně starší, tak on byl průkopníkem tohle business modelu. Jo? On si tohle uvědomil v tom českém, no, možná se pletu, ale z těch jako velkých hráčů na českém popkulturním poli si tohle on uvědomil jako první a vystoupil z toho vozu, což je vlastně jako obdivuhodný a souhlasím s tím, že to je existenční. No? To myslím, že se nebude. Otázka? David? Já se chci jenom zeptat, Přemku, nebylo by zajímavé tuhletu diskuzi nějakým způsobem přenést do Ostravy, jako abyste si teda vybral jako spolu stojícího nebo prostě spolu diskutujícího, protože já jsem tam teda 10 roků žil, ale vím, že to je velmi obtížné to nějakým způsobem zkusit, teda i já měl voví to nějakým způsobem podobným způsobem diskutovat, protože to, co tady říkal pan Zaorálek, jako neříkám, že musí sedět na bazalech, že by ta diskuze byla na bazalech, ale bylo by možná dost zajímavé tam pozvat i toho Štrajka a pozvat tyhle ty lidi, kteří by v tom mohli nějakým způsobem, a to ostravský publikum, protože to samozřejmě by bylo dost jiný než tady to publikum, a ta dichotomie mezi tou Prahou a Ostravou vlastně tam hrála taky strašně důležitou roli. Určitý identifikaci se vůči tomu intelektuálnímu prostředí tady, Slávie a nevím co všechno možný, že by to bylo možná ještě silnější a zajímavější. Já jsem rodák z Ostravy, takže moderátor může zůstat. A jako spolu besedníci, no tak možná by mohl přijít konečně Nohavice a říct, kým opravdu tedy je. Jo, ale tak Ostrava je v tomhle specifická, protože já když jsem tedy měl krátký schůzky s Nohavicou v Ostravě, tak jsme se procházeli po náměstí a já jsem toho nikdy nezažil. Prostě každý jednotlivý člověk skoro přišel za Nohavicou, poplácal ho, řekl, Hudka, to je pěkný gauner, že jo, ta Praha, že jo. A já jsem kolem něj byl ten člověk z Prahy, což nevěděli, že jo. A Nohavica si prostě podal ruku, v pořádku, děkuju. No a zase dál a pane Nohavicu, můžu se s vámi vyfotit. Jo, tak to předpokládám, že kdyby přišel Nohavica sem,
nedej bože do knihovny Václava Havla, tak asi jako kontext požírá text, jo? Tak asi by byl, nevím, Štreichla by každopádně pozvat nemohl, protože Štreichla je mrtvý, že? Ale nevím, byl by to na zápasový terminologii, bylo by to na nějaký jako domácí půdě někoho jiného, než asi vás, nás. Ale bylo by to asi velmi zajímavý. Moderátor by zůstal. Ano, teď máme před otázku. Tak padlo tady, že ostrakizace je velký zombie české kultury nebo české společnosti. Mě by vlastně ale zajímalo, jak jste si představovali nějakou jako ideální formu toho, jak recipienti umění povedou dialog s umělcem. Protože si myslím, že právě třeba to rušení koncertů nebo nějaká jako nějaký podobný úkony jsou nějaká forma třeba vyjádření nějakého nesouhlasu, tak jak si myslíte, že jsou vlastně jako jiný, méně třeba pro vás problematické formy toho, jak do toho dialogu vstoupit? Václave? Ostrakizace není dialog, že? Ostrakizace ten člověk nesmí promluvit. To je dneska třeba na západních univerzitách velmi rozšířený, že profesor nesmí mluvit, protože věří, že jsou jenom dvě pohlaví, něco takového skandálního. A tato ostrakizace je preventivní vlastně. No, tak jakákoliv forma dialogu, která není ostrakizací, to já přijímám. Ostrakizovat lze jenom někoho, kdo by tu přítomnost, nebo to, že ho přijmeme mezi sebe, tak by toho využil v nějakém, museli bychom bychom tím legitimizovali něco, co opravdu legitimizovat nechceme, ale když někdo se mluví do dvou pohlaví, proč bychom to nemohli legitimizovat naší přítomností, pokud teda chceme přijít. Ostrakizace znamená, že vy nesmíte přijít k publiku. Dialog znamená, že necháme na publiku, jestli chce přijít nebo ne. Jak pak povede ten dialog, to je jeho věc. Ale myslím, že ostrakizace opravdu se velmi rozšířila teďka takovým výrazem, až je to taká, já si myslím, mám na to názor ten, že kulturní hegemonie je strašně slabá dneska. Dokonce bychom ani nemohli dost dobře popsat, co to je dneska kulturní hegemonie. Ona se nahrazuje tím, ona se posiluje tím, jakoby funkční substitut té slabé hegemonie je ostrakizace proti určitým lidem a tím, že ty lidi jsou najednou ostrakizovaní, jako by to vypadá, že nějaká silná hegemonie společnosti. Takže je to nějaký funkční substitut ostrakizace toho, že nejsem schopen skutečně dialogu. Teď jsem četl Dvojice nebo kde, že ve skutečnosti je ten postoj k těm LGBT, že to je vlastně menšinový a proto se tak silně ostrakizuje, aby se jakoby bránil ta práva té komunity, aby se bránila před potenciálním ohrožením dialogem, že by to byl dialog s většinou vlastně, který... Ale nevím, ale v každém případě ostrakizace znamená, že nesmíte přijít, nesmíte k publiku. To je pro mě přijatelný jen v některých výjimečných případech, který jistě nepředstavuje Nohavica nebo ani Pullman, nebo všichni tito lidé. No. To ochuzujeme sami sebe, to ostrakizaci. Tamhle vzadu máme. Já jsem se chtěl zeptat pana Houby. Já vím, že jste to snažil popsat univerzálně, že jo, ať si lidi udělají vlastní obraz, ale napadlo vás u toho jako osobně charakterová vlastnost toho člověka? Jako, že jste si třeba řekl, jako to je hnus, prostě to, co udělal, nebo jako klobouk dolů, nebo něco takového. Jako u Nohavici. No. Tam je zajímavý, že já k němu nemám vlastně jako žádný právě. Já jsem ho neposlouchal v 80. letech, kdy to bylo formativní pro jistou generaci, asi narozenou někdy v 50. 60. letech. Později. Jsem z 80. let. Poslouchal jsem jiné věci, poslouchal jsem spíš generaci třeba Šafrána, když už teda jsem byl v pubertě. A
nikdy mě ale nenapadlo Nohavicu nějak... Já jsem si o Nohavicu nikdy nic nemyslel. A přišlo mi zajímavé, že si všichni o něm něco jako myslí. A možná jako to byl ten důvod toho zájmu. No? Proč si vlastně jako každý něco myslí o někom, kdo zpívá písničky, tak zpívá písničky. Ne? Tak kdo je poslouchá, tě poslouchá, kdo poslouchá, já nevím, Doors, poslouchá Doors, Dylana, poslouchá Dylana, Hanu Zagorovou, poslouchá Hanu Zagorovou. Mě nenapadlo si říkat, kdo je za tou písničkou. Bylo mi to vlastně jako lhostejný a do dneška mi to je lhostejný, takže nekladu. Tak, já možná bych vysvobodil ty z vás, který jako já na podobných besedách se stydí vzvednout a odejít, tím, že bychom to pro dnešek, tuhle formální část ukončili. Nicméně určitě může pokračovat neformálně a jistě, protože, jak tady zaznělo, na Nohavicu má každý názor, tak může probíhat i bouřlivě. Já bych každopádně poděkoval Pavlu Baršovi, Přemyslu Houdovi, Vítězslavu Sommerovi, Václavu Bělohradskému a samozřejmě vám. Doporučuji zakoupit knížku, myslím, že jste slyšeli dneska dost důvodů, proč si ji přečíst a děkuji vám. Nebo tě zaujalo, co jsi tady